Ten systém objektivně nefunguje. Poznáte to podle stávkujících kvůli tomu, že se jim znehodnotili prachy. Podle jednotlivců, kteří přicházejí o úspory a kupní sílu. Ve prospěch koho? Majitelé nemovitostí, majitelé podniků, majitelé akcií. A ten důvod, proč lidi neřvou, že je rozbitý peněžní systém, je ten, že neznají, že by vůbec existovala alternativa. Všichni moji přátelé, všichni lidi, který znám, kteří jsou zaměstnanci, byli v posledních několika letech nuceni zažít to ponižující jednání, kdy musí jít za svým šéfem, poprosit o přidání peněz, aniž by odváděli lepší práci. Protože jsou v systému rozbitých peněz. Inflace je přinutila k tomu, že přišli za šéfem a řekli, potřeboval bych brát o 10% víc. Ne protože jsem lepší, ale protože peněžní systém ze mě udělal o 10, 20%, 30% z chudšího člověka během pár let. Já dělám furt tu samou práci, ale já si prostě koupím každý rok míň a míň. Tyhle ty peníze vedou k tomu, že si všichni v tom soukromém sektoru museli přijít poprosit a spousta firem řekla, inflaci nedorovnáváme. Takže ty lidi reálně schudli. Měli jsme tady propad reálných mezd největší v Evropě. To jsou lidi, kteří si můžou říct o přidání v soukromé sféře. A pak tu máte ty 100 000 státních zaměstnanců. Lékaři, zdravotníci, učitelé, úředníci, seniori. 100 000, možná miliony lidí, kteří si nemají komu říct a kteří jsou nucený jít na ulici kvůli špatným penězům, ponižujícím způsobem. Si musí vykřičet pozornost politika, který sice ty peníze nemá, ale může je natisknout. Takhle funguje ta spirála těch špatných peněz. Navyknete lidi, že si vykřičejí ty špatné peníze, natisknete peníze. Každá civilizace v historii na to dojela, dojede na to i tahle možná. Nebo přijde Bitcoin a začne to nějakým způsobem řešit. A tohle to dělají bitcoineři a dělají to už 15 let, že seznamujete tu veřejnost stále efektivněji a efektivněji s tím, že už existuje věc, která dokáže tady ten problém vyřešit. Existují tvrdý peníze globální, kam můžete utéct a už nikdy nebudete nucený prosit někde ponižujícím způsobem o to, aby vám dorovnali inflaci. Tak dlouho nedošlo k evoluci v penězích a tolik civilizací historii ředilo svoji měnu, že si ani tu změnu nedovedeme představit. Ale ta evoluce už probíhá. Ta bitcoinizace probíhá. Obyčejný člověk se bitcoinerem může stát kdykoliv. Může v klidu spořit do bitcoinu, abyste si mohli nechat důstojnost, aby vaše úspory nebyly obětí rozmaru Andreje Babiše, Petra Fialy, Aleše Michla, Jerome Powella, jestli se rozhodl snížit o 0,5% sem, 0,5% tam, abyste nemuseli být závislí na kolektivistech. To je Bitcoin, tohle řeší, to je jeho intrinzická hodnota. Největší kritika Bitcoinu pochází od těch lidí, kteří profitují z těch rozbitých peněz. To je ten boj, kdy ten Bitcoin dostává až trošku romantický nádech. Dává tu moc zpátky tomu obyčejnému člověku nad svýma financema a bere jí tomu člověku, co je napojený na ten stát a ředějí ty obyčejný pepíky do nuly. Ta náprava zkažených peněz, ten nástroj, který pomůže i státům, i bankám, i institucím získat nějakou stabilitu a zvýšit etiku svého chování, tak to už se děje. A to je fakt jako vzkaz pro všechny bitcoinery. Vy jste součástí evoluce rozbitého peněžního systému. A když vylezete z toho sklepa a uvědomíte si, že ostatní lidi z toho tradičního finančního světa se vás reálně bojí, protože vidí absolutně sjednocenou komunitu lidí, kterým roste kupní síla, který nejdou vyvlastnit, který nejdou rozředit a který z nějakého důvodu to kupují, i když to padá, i když to roste a neustále získávají větší a dominantnější postavení v té společnosti, tak lidi se začínají bát. A pak mají takovýhle smutný, cynický výstupy, kde přímo lžou a popírají vlastnosti Bitcoinu. Já bych rád vzkázal jako všem osobnostem ve financích. Vyberte si svoji stranu. Buď to budete takhle vrtět hlavou, a nebo se podíváte, co ta věc umí, co funguje a co přináší tomu světu. A připojíte se a nenecháte se sežrat tou dobou. Protože my půjdeme institucema, půjdeme firmama, půjdeme všema těma vašima akciema a těma firmama, které držíte. Nehledě na to, čemu věříte a jaký ideologie máte v hlavě. My ten svět prostě bitcoinizujeme. Není jak nás zastavit, tahle doba už je jako dávno pryč. A aktuálně jsme pokořili ty nejvyšší mety, aby jsme to uskutečnili. A bude tam spousta bolesti, spousta ztrát, ale to nás stejně nezastaví. Jestli chcete stát proti té evoluci toho finančního systému, proti těm tvrdým penězům a proti té možnosti obyčejných lidí uniknout ze zkažených peněz, prosím, stůjte. Nedivte se, že pak budete odstrčeni bokem, protože ten Bitcoin prostě jde. Můžete si vybrat svoji stranu a svůj svět. Stůjte nám v cestě, budeme proti sobě argumentovat, prohrajete. To je celý.